Dneska tady máme co, Pepo? Zdravíčko, dneska tady máme Škodu Felici 1.6, myslím, že by to měla být největší objem, co tam dávali. A se sportovním vejfukem. Roztrhl se volnovec, takže jsme to jenom sundali se svodama. Teď nějakým způsobem přiděláme zbytek vejfuku a jdeme zkusit, jak ten bublifuk bude jezdit. Bublifuk. Tohle tam ani dát nebudeme, to je zbytečný. Takže tam máme nic. Máme tam nic, máme aspoň připojenou tu lambdu? Už jsme to startovali, zní to trošku jak bublifuk. Lambda není připojená. Lambda je, vole, bluetoothová, vole. Co? Lambda je Bluetooth. Bluetoothová lambda bude. Ano, tak, přesně. To je na výkon, zvýšení výkonu o 30 kW průměr. Přesně. Zrovna u tohoto modelu. 30 kW plus. Já jdu zjistit, vole, kde jsou fofrpásky, jdeme tam nějak přidělat. Dáme tam fofrpásky, ať dnes neskuríme ten vejfuk úplně. No, a pak to protáhneme a nastartem bublifuka. Poslední fofrpáska. Takže tady máme video, se bude nejspíš jmenovat Fofrpáska versus svět, protože tohle je poslední fofrpáska, kterou jsem našel, která bude držet celý vejfuk. Ne, ten drží, normálně jsou tam ty záchytný, vole, ty gumy, které to držej, ale předek toho výfuku je trošku jako směrem k silnici, což nechcem. A hlavně nepřijíždí žádný veverky. Veverky, kámo, ty pičo. Jo, je to tam, jednička tam je zle, dvojka, trojka, tak když tak se budeš rozjíždět, případně se budeš rozjíždět na dvojku, no. To zvládne ta 1.6. A nebo, vole, na 5 rovnou. Na 5 vlastně, vole. Jakoby ta jednička je trošku nepříjemnější, no, ale tak moc, drž se, radši se drž v té dvojce. Jo, to je pravda, já mám klíček, co? Až to bude slyšet přes ty mikrofony. No, tak běž k motoru. Tam je totiž teďkovej fuk, ale hlavně, vole, připrav si něco na uhašení požáru. Na uhašení poháru, já to jdu dát. Poháru, vole, přesně tak. Tak pojď na to. Myslíš tam neutrál? Jo, volno běž, to drží! Na vůně toho benzínu. No, klíček máš zapalování, já si jdu vzít věci, vole, a hodně štěstí. Hodně štěstí, jdem to právě. Já si vezmu asi vás, ten mikrofon se asi radši pak vypni, protože to bude nějak blbě odpojený. Já to jdu připravit a jedem. No právě. Pičo, tam tu budou v pohodě. Elektrické okýnka. Trošku plynou, vole. Já vím, já už jsem vyřadil. Podívej se do kamery, ať máme nějaký něco na to, vole, na... Jeď do píči. To je čurák. Samozřejmě se přivoutáme, protože bezpečí nade vše. To je v prdeli to testo, ty vole. Ty pičo! Piča!
musíme jim rychle ujet, vole. To je čurák. Tam projeli policajti, ty vole. Ten laďák teda ještě zatím zapsaný není, no, ale uvidíme. Kámo, to chtěli policajti proti nám. Do píči. Já vím, vole, ty jsi to vytůroval. Kámo, bába úplně na nás tam brvala, kámo, úplně. Hele, ten laďák není zapsaný, víš o tom? Cože? Že ten laďák není zapsaný. No tak právě proto jsem nechal zahrnout na dílnu, kámo, protože ty policajti proti mě v tom Hyundai, já úplně, do píči. Kámo, oni hlavně hned hantli brzdy, vole, tak. Hantli. Já je viděl, víš, je tam natočený. Hantli brzy? Myslím, že hantli brzdy. Jdem? What the fuck? To střílí. Už jsem našel, jak udělal, by to střílelo. Kámo, tak to je v prdeli. Tak to je super. Ty vole, Felicii s laďákem neslyším. Kurva už, jo. Ne, v prdeli. Jsou hovada. No to šlo i střílet, ty vole, jak to tak žálo. Tak. Takže dneska jsme si ukázali, jak zní ten masakr, když nemá vejfuk. Přesně tak. Potom, co se zahřál, tak potom to bylo jako fakt něco. Jednou jsme teda potkali policajty, nevím, jestli tam dáme, potkali se tady policajti, tak jsme nechali zahnuli zpátky. Nic teda nešli za náma nic, takže to. Ale potom, co to zahřálo, tak to začalo brutálně střílet. Normálně od omezovače až normálně dolů to furt střílelo prostě. Třeba do 2000 a musím říct, že i zvenku to byla teda fakt podívaná, lidi na to úplně nereagují moc dobře. Ta babička, co jsme tam projeli, to se dostala na zastávce, ta paní, ty krávo, to byla taková na nás jako, že se to úplně neužívala. Zažila znovu druhou světovou, hodina. Nevadí. My to asi dneska ještě opravíme. Tak písalové. Přesně, tohle je konec a tohle
snad ještě někdy uvidíme, sice teďka bude správný vejfuk, to už teda neuvidíte, ale to už nikoho nezajímá, prostě hlavně to nemělo vejfuk, když jsme bez toho. To bylo takový malinký videjko o tom, jak to vypadá, když na Felici není vejfuk a jaká je to brdel. Sice samozřejmě je to nelegální, neměli byste to samozřejmě dělat. Nedělali to, my jsme to dělali na uzavřených silnicích a veškerý auta a lidi, co tam byli, tak byli zaplacení herci, kaskadéři, profesionálové, kteří věděli, do čeho jdou. A hlavně to bylo v cizině, takže to nedohledáte. Díky za zhlídnutí, dejte odběr, like a vidíme se příště.